Takže nazdar lidi, moje jméno je Foxy a vítám vás u našeho dalšího videa. Dneska to bude trochu paržu, ale ten já neumím. A mám tady speciálního hosta, pojď sem. Chová se jak 3letý mimino, no dobrý. Řekni, jak se jmenuješ? Normálně. Čau, já jsem Bára. Ahoj. No dobrý. A jak jsem už tady řekl, budeme dělat parkour. Ani jeden to neumíme. Mě sice spolužák učil, ale... A to jsem já. Ne. Já vím. Já vím. Dovětí. No dobrý a... Nic jsem z toho nepochutil, no. Marku, podívej se! Asi. Jdem na to. Tak. Pojď, nejdřív ty. Udělej něco, Amore. A co? Ne, pojď ty. Ale tam to dolažka. Černý. Ok, jdem. Ty si taky mamka, tak druhý černá prdel. Ta prdel tam nemusela jít vidět, jo, díky. Co je to? Myslím, tady je tady černý. Ale ne. ale ty mě skrtáš. A jdeme tamhle. A co mi terou, láku? A já vybíhám. Pojď. Je! To tam ale taky bude. Menší fail. Menší kotový fail. Kámoš by řekl rebelismus, já na to debilismus. No. Au. Chci pokračovat. Asi bude pokračovat on. Asi půjde. Já si dám chvíli time. Asi Hele, bude part, druhý part. Takže my to... Ne, budeš ty. Ale já to neumím. Tím líp se zasmějou. Na ty tvé prdoschopnosti. Dělej. Já jsem odepsaný. Jak panenka. Nebo když si tu vás. No všechno, uvidíme se u dalšího partu. Čau. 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 Takže... Tak teď bude střih. Takže Takže zatím čau, za chvíli bude jinde. tak střih. Tady lidi, tady jsem viděl větší držkopad, jsem si asi dá tak záda. Vítejte u druhý partu. No vlastně nej to druhý pád, ty Je to- kokos, jenom byl- jsme to střihli. Takže tohle je pokračování. Fuj, papelnice. Fuj, švestka. Takže chvíli trochu cesty. Tak to začíná sráz. No já zkusím to když nahoru, jo? Děláš prdel. Ale tak takhle ne, když se to dělá z bota. Víš, že tohle dělám poprvé, takže se nedivte, že si tak bojím. Tak zkusím. Kamarádě. Ale tak to nejde. To nejde, to nepůjde. Když tam Už jsem čekala, že si rozběhu. Tak to je trochu na hovno. Taky. Pitching surprise! A jsem se zasek! Jo? Zase. Protože jak jsem se tady tenkrát rozsekal projektem.
Nohama. Teď se spíš toho má. 3, 2, 1. Mě kopnul. Kam tě kopnou? Tak pojďte. A kam chceš jít? Mám ty ruce jak princezna, ne? Ne. Kam bychom šli? K cukrárně. Cukrárně. Sabinu vypadí z Možná půjdeme k Albertu. Ale není to jistý. Ale k Albertu ne. To ne. Možná, Tady ten strom vypadá dobře. možná půjdeme tamhle ke Květu. A tam strálky modré. No. A nebo sem za barák. Hele, půjdeme do tamhletoho parku. A co tam, vole? Do tamhletoho parku jdem, tak pojďte. A nebo tak já to zatím stihnu a než tam budem, tak se vám zase ozvem. Tak zatím čau. Takže jo, už jsme zpátky. Takže já zde vidím. Už jsme zpátky. Znova. A kámoš tady možná teďka nebude. Ano, tento tady nebude. Se mu něco stalo. A tak asi a nevím, co tady. Když jsem se tenkrát rozsypal. Jak to bolí? Já nebylo sedím, tak jsem tady. Sabino. Surprise, bitches. Odehraje mě to fakt bolí, takže nečekejte nic extra, jo? Ano, nebudeme čekat. Kameruješ? Hej, skok. No, a víte co? Tohle je už trochu škoda. Tak už to asi ukončíme. Takže doufám, že se vám video líbilo. A já jsem tady. Já přijdu nakonec. Nezapomeňte dát like, odběr, když tak koment a A bude tam pro ně spajku. ahoj.